Dnes je 8. listopadu. Stejně tomu bylo před 400 lety, také byla neděle. Tehdy došlo na Bílé hoře k osudové bitvě, ve které se střetly česká stavovská armáda a dvě armády katolické. Armáda císaře svaté říše římské Ferdinanda II. Štýrského a armáda německé katolické ligy. Nikomu asi není třeba říkat, s jakým výsledkem. S následky se lze potýkat do dnešních dní. 300 let habsburské nadvlády zvané Doba temna. A aby bylo všem zcela jasné, jak to dopadlo, tak byl na Staroměstském náměstí v roce 1650 postaven 16 metrů vysoký sloup, symbolizující nadřazenost vítězů nad vzpurnými Čechy a skrývající se pod názvem Mariánský. Typický příklad boje pod falešnou vlajkou. 3. listopadu 1918 byl tenhle sloup stažen a byl tím odstraněn symbol 300leté poroby našeho národa. Před nedávnem byl znovu postaven a 15. srpna letošního roku, tedy po 400 letech, znovu vysvěcen. Jak symptomatické. V dnešním pořadu se na bitvu na Bílé hoře podíváme očima historika Pavla Skály ze Zhoře, který se jako současník tehdejších událostí účastnil a pro své potomky zaznamenal a vtělil je do svého monumentálního svědectví. Poslední 4 svazky 10dílné historie církevní zůstávají dodnes pro české historiky nejdůležitějším pramenem poučení o hlavních i podružných událostech v době povstání, o lidech a motivaci jejich jednání a konečně i o nejdůležitějších trendech směřujících k osudovému konfliktu. Pavel Skála ze Zhoře, historie česká. Kapitola 26. Bitva na Bílé hoře. 8. listopadu 1620. Díl první. Skálovy prameny. Jakož pak v létě 1617 a tak před 3 lety a 5 měsíci s tím obecným sněmem od neboštíka císaře Matyáše stavům království českého s strany přijetí a vyhlášení za krále arciknížete Ferdinanda na hrad Pražský položeným, stal se začátek všeobecného a osudného neštěstí celého národu. I království českého, tak teď v měsíci listopadu roku přítomného, kterýž jest od prvního soužení předků našich v létu 1547 skrze krále Ferdinanda I., děda dotčeného krále Ferdinanda II., tou nešťastnou a krvavou bitvou na Bílé hoře před Prahou svedenou, uvalila se na týž národ a vlast naši bída, pád a potlačení dokonalé, z něhož až dosud Čechové nijak vybřésti nemohli. Poněvadž pak o té bitvě nalézají se zprávy u historiků tehdejších velmi rozdílné a sobě v mnohých příbězích a cirkumstancích hrubě odporné, takže bylo by věc nadmíru těžká a nesnadná ze všech jednu dostatečnou a pravdivou relaci, neb vyslání dotčené bitvy zhotoviti a tuto poznamenati, aby vždy nezdálo se někomu, že bych některé straně k újmě a k ouhoně něco přivlastňovati, neb ujímati měl, čehož jsem posavat v této celé práci mé bedlivě vystříhati hleděl. Protož uznal jsem býti za věc nejistější a nejlepší, abych všecky ty zprávy, kterých to mohl jsem se nyní doptati, v tom smyslu a obšírnosti, jak jsem kterou v škribencích německých, latinských i českých poznamenanou nalezl, tu po pořádku položil a jich k soudu zdravému lidem těm, jež to by o tom vědomost gruntovnější nežli já na ten čas měli podal,
budoucím pak a potomkům našim k dokonalejší zprávě a povědomosti příběhů tak smutných tím hojněji upřímně posloužil. První tedy zpráva o případnosti a způsobu toho potkání polního a hlavního na Bílé hoře mezi vojskem českým z jedné a armádami císařskými a bavorskou ze strany druhé svedeného, i co některý den předtím v obojím ležením, až i po bitvě od vítězů i přemožených se zdálo, nalézá se zapsaná u Mikuláše Bela historika císaře Ferdinanda v smyslu i slovích téměř takových. Díl druhý. Relace Mikuláše Bela. Poněvadž armáda česká ležela v tak veliké forteli u Rakovníka, že nebylo možné ani podobné, aby strana druhá, jakoli silnější, jí ku potkání hlavnímu donutiti neb vyvábiti měla, pročež uznali to bavorští i císařští při sobě za věc nejplatnější, aby se v tom revíru okolo Rakovníka s lidem svým déleji bezprostředně nezdržovali. Času, lidu i nákladů darmo tu nemařili, zvláště když jim zima valila se mocně na hrdlo a pro zlost cest nebylo by potom možné střelbu velikou, jako i vozy spížní, preč odvésti, nýbrž aby sobě pohledali někde místa příhodnějšího, do něhož by nepřítele svého nepatrně vyvábiti mohli. K čemuž poskytlo jim samo vojsko české příčiny i příležitosti dosti, když 6. dne listopadu hnulo se náhle od Rakovníka a 7. dne město to docela opustilo, pospíchajíc ku Praze upřímo s tou rezolucí a úmyslem dokonalým, aby se všichni regimentové jízdní i pěší na Bílé hoře spolu srazili a v plném šlachtorduňku neb k bitvě spořádaní na nepřítele, aby s ním opravdově jednou porvali, očekávali. Pokud by se jim pak táž bitva nezdařila a oni ji prohráli, aby se aspoň všichni naživě pozůstali do šanců na pohořelci vyvržených uchýlili a salvírovali a tu potom nepříteli svému až do přemožení nejposlednějšího brániti se a odpírati mohli. Jakož pak podle toho snešení, tak se stalo. Dne 8. listopadu, jenž byl den páně nedělní, téměř všecko vojsko české na Bílé hoře dohromady se sjelo a bydle ordinancí jemu dané tu sobě přes noc vydechlo, ráno pak hned na úsvitě podle potřeby a příležitosti přítomné s dostatkem se zašancovalo. A jakkoliv měli Čechové kunčafty dobré a jisté, že císařská a bavorská síla byly by ještě od nich na dobré 2 míle vzdáleny, s tím však se vším mnozí z nich houfové nebyli tak líní a ospanliví, aby se raním jitrem téhož 8. dne blízko jich nacházeti neměli. Jakož pak jeden regiment pěchoty z 1000 kozáků tak pilně a neustatě tu celou noc ku Praze táhli, že okolo hodiny 8. na půl orloji ráno byli již spatřeni od lidu našeho, ostatní pak vojsko hned v patách za těmito k bitvě sešikované s velikou vzteklostí z obojí strany na český lid dotírati počalo. Nebo císařští a bavorští táhli ležení, neb vojsku našemu hned od Rakous ustavičně po obou stranách a to zároveň. A aby mohli k tomu marši spěšnému tím volněji dostačiti, zanechali za sebou všechněch vozů a překážek, neb břemen vojenských. 7. dne listopadu kníže bavorské porozuměv ze zpráv hodnověrných, že nepřítel v jednom pěkném a rovném položení sešikoval lid svůj do pořádku vojenského a s ním v místě tom se drží, rozkázal podobnou měrou spořádati armádu svou, vzkázav také přitom zpátkem spěšně generálu císařskému. Jaká vinšovaná příležitost podávala, by se jim bitvu polní s nepřítelem svésti a jeho napomenuv, aby k vojsku jeho pospíšiti neobmeškával. Kterýž to ačkoliv zachoval se tak povolně, s tím však se vším nebylo mu možné dostačiti ke knížeti časně.
A tak tou překážkou se šlo z toho, že pro nastávající noc na nepřítele, jakž bychom sice rádi udeřiti nemohli, jakkoliv byli postaveni v domnění tom, že by byli ho neomylně poprali, kdyby se bylo obmeškání toho od císařských nestalo. Toho večera kníže teprve na 2 hodiny na noc dostal se do kvartíru. Po hodině přišla mu zpráva, že varty rejtarské znamenaly to při nepříteli, jak jest se vší armádou svou ze stanoviště toho hnul a beze všeho pořádku přece spěšně pospíchal ku Praze. Pročež kníže povolal k sobě vskok všech svých oficírů vojenských a zavřel s nimi na tom, jak jen něco málo koní svých pokrmí, aby i hned všickni zároveň také odtud se hnuli a nepřítele honili. Což i Bukvojovi příčinou zranění jeho škodlivého těžce nemocnému, k čemuž přistoupila i Zimnice, v známost unésti rozkázal. Kterýž to vzkázal knížeti, že i on to již konečně opatřil, aby se 500 rejtarů jeho za nepřítelem pustilo, zdali by mu střelbu a munici odníti mohli. Ale aby měli obě dvě vojska veřejně z místa svého se tak ráno hnouti, že se mu to nevidí býti užitečné a potřebné proto, poněvadž lid jejich unavený příliš pozdě do kvartíru vtrhl. Přesto však, když porozumívá tomu ze vzkázání knížecího, že by se jim naskýtala tak dobrá příležitost nepříteli v něčem škodu a zkrácení nějaké platné učiniti, že toho všeho při dobrém zdání knížete bavorského zůstavuje. A tak kníže, vsednuv na koně spolu se svými okolo 12. hodiny na půl orloji v noci, začal nepřítele s celou armádou svou stíhati. Až k ránu dostihl ho u jedné vesnice, kdežto lid bavorský postavil se do šlach Torduňku, dále však nic více proti straně odporné před sebe nebral. Očekávaje na příjezd hraběte Bukvoje, kterýž ustavičně prosil knížete za to, aby se s outokem hlavním na nepřítele příliš nekvapil. Když pak srazili se obojí v hromadu, tedy nejvyšší oficírové vojenští drželi mezi sebou radu, měli-li by na nepřítele, počínajícího se již na Bílé hoře zakopávati, an mimo sílu předešlou dostal nemálo lidu čerstvého z měst pražských udeřiti. Až naposledy zavřeli přece na tom, poněvadž by to jeho se zašancování nebylo tak podstatné a platné, aby tou samotnou překážkou měli se dáti ustrašiti od tak dobré příležitosti k udeření na nepřítele se vší svou mocí. Pročež dle rady Bukvojové podávali se přece blížeji ku Praze, aby nepřítele tím snázeji z fortele jeho vyvábiti mohli. A tak naposledy ustrnuvše se na tom dokonale, aby ve jménu božím udeřili na nepřítele, kníže dal heslo k nastávající bitvě lidu svému – Sancta Maria. Nebo také sám na svém hlavním praporci měl ve zobrazení obraz Matky Boží. Vrchní správa a exekucí vojenská dotčená snešení proti nepříteli ve vojsku bavorském byla svěřena a poručena nejvyššímu lejtenantovi Tillimu a vojsko oboje tak spořádáno, že císařští měli křídlo pravé a bavorští levé. K tomu z jedné každé armády odložili sobě generálové ti po 3 seřaděních nebo houfech, jimiž by bojujícím včas nastalé potřeby pomoc a retuň k čerstveji učiniti mohli. S takovou rezolucí a v tom pořádku začali táhnouti toho dne nedělního mezi 12. a 1. hodinou na půl orloji popoledni na Bílou horu proti nepřátelům svým. A jak blízko sebe došli, což se stalo po sehnání spasu lidu českého částky neveliké, u mostku pod Bílou horou samou, když se dolů z vrchu sjíždí pro obhajování ho postavené, ještě kdyby byli generálové čeští dotčené místo opatřili lidem a střelbou dostatečnou,
Nebylo by skůro možné císařským a bavorským na Bílou horu v tak krátké chvíli se dostati a na naše udělati outok, tu hned počali na sebe z obojí strany stříleti silně, takže to potýkání jich trvalo za dobré půl hodiny v způsobu takovém, že nemohlo se věděti v jistotě, ke které straně nachylovalo by se vítězství, nýbrž stáli jedni i druzí proti sobě vzpořádáním svém jako pevné zdi. Až potom císařští začali již coufati zpátky, kdežto Kristián mladší kníže z Anhaltu, syn generála, spolu s jízdou svou s tak hrdinskou rezolucí a myslí na rejtarstvo císařské dotíral, že naposledy muselo se trochu reterírovati a postoupiti z místa svého. Čímž přivedení byli také regimentové Tiefenbachský a Prajnerův, když nejvyšší Prajner byl jat. A že jsou se z šiku neb pořádku svého vyraziti a zmíchati museli. O čemž dovědět se Tilly poručil rychle nejvyššímu Kracovi, jenž měl na opatrování ruku neb křídlo pravé mezi bavorskými, aby se svými 500 koní na dotčené kníže z Anhaltu s opravdovou zmužilostí doskočil a svý tovaryše retoval. Kterýž to zachovav se tak povolně, v malé chvíli 9 kompaktní jízdy anhaltské s takovou zuřivostí stížil a jim dosti zaneprázdnění zavalil, že než kvůli samokníže z Anhaltu v tom tumultu společném zraněn a potom i naživě jad byl, ale nad to výše i celý regiment jeho k rozražení i na utíkání přiveden. Na to potom hned lid uherský, jehož v tu dobu mezi lidem českým do 9 000 pokládali, s kořistmi svými z boje ku Praze utíkali, ano i ostatní lid jejich veškeren spole ustupovati a k místům bezpečnějším se ohlédati počal. Mezitím však se tak zdálo, kníže bavorský a Bukvoj učinili ve vojiště svém nařízení takové, aby všickni ze spolka a zároveň na nepřítele dotřeli a z placu mu pomohli. Což se vskok stalo, takže v malé chvíli i šance české stekly, již se zmocnili a tou měrou i vítězství dokonalé nad našimi obdrželi. Takže celá armáda česká potlučena, narůzno rozplašená i na utíkání přivedena jest. To celé potkání netrvalo mnoho více přes hodinu. Bavorští dostali děl českých 7 a císařští 3 kusy a okolo 100 kornetů a praporců. Vůbec pak měli za to, že po straně nepřátelské do 6 000 lidů na díle na bojišti, na díle pak na utíkání a nejvíce okolo obory hvězdy, ano i v ní, jest pomordováno, a ve Vltavě řece stopeno, kromě zajatých osob naživě, asi okolo 500. Mezi nimi nalézali se Kristián mladší kníže z Anhaltu, poraněný, jedno hrabě Rejnské a jeden z hraba Čliků s jinými osobami vzácnými. Na straně pak císařské a bavorské nemnoho více než 2/3 sta junáků, jak dalece se v tu dobu vyhledati mohlo, a mezi jinými nejvýšší z Megau, generál, kvartýrmistr a svobodný pán z Petersheimu. Nejvyšší pak z Poppenheimu, byv nalezen mezi jinými mrtvými, od polumrtví a po celém těle převelice posekaný a porubaný, jest od jednoho prostého soldáta odtud do Prahy odveden a barvíři dvorskému neb zemskému Andersovi Štajmanovi k hojení poručen. Kterýž to vyhojiv se dosti zdravě, netoliko barvíři práci jeho dobře zaplatil, ale i zachovateli života svého vzácnou odměnu za jeho snaživost učinil. Po dosaženém vítězství porovnal se kníže bavorské s Bukvojem, aby k samé Praze přitrhli. Jakož se tak stalo, ještě toho večera pěchota jich podala se a položila se u samých zdí městských nahoře na vrchu svatého Vavřince. Na ráno 9. dne listopadu, jenž byl den pondělní,
po 21. neděli po svaté Trojici pěchota a zvláště Valoni začaly lézti přes zdi městské. Pod tím pak měšťané a obyvatelé malostranští pod jednou odeslali psaní ponížené ke knížeti, že se z příjezdu jeho šťastné srdečně radují, očekávají se s žádostí velikou na jeho rozkaz a nařízení milostivé, jak by se dále v té věci chovati měli. Aby tehdy vojáci císařští i bavorští, jestliže by se o své újmě mocí nějak do měst pražských dostali, lidí ubohých nemordovali a zejmění jim dočista nevyzuli. Tou příčinou kníže vjel osobně do Prahy a zastavil se při tých soldátích časně, aby se v městě žádný své volnosti nedopouštěli. Zatím pak i Pražané staroměstští spolu se stavy v Praze přítomnými vyslali ke knížeči trubače, vyhledávajíce toho při něm, aby kníže ku příměří za 3 dny povolil, s tím přitom zakázáním, že se v tom čase slušně v úmysle svém jemu pronésti nepominou. Ale kníže, než kvůli 3 dny, ale ani za 3 hodiny lhůty jim dopříti nechtěl, nýbrž skázal jim, a po jistých komisařích, mezi nimi také Pavel Michna byl, aby se ihned a zprosta a nakonce v tomto světle a neukrytě prohlásili, že se jeho milosti císařské podávají. Přitom také bylo od knížete přísně zapovědíno po celém vojsku, aby žádný soldát od praporce neb kornetu svého bez dovolení se nikam neodtrhoval pod oběšením, a nóbež i oficírům bylo totéž právo uloženo. Pokudž by co toho komu ze soldátů svých dovolili, aneb i sami se dopustili. Uhři, vydavše se ve velikém nepořádku na utíkání a nevědouce kudy jinudy vyváznouti, hrnuli se v houfích dolů přes vrch svatého Vavřince a skrze Vinohrady k řece a přeplouli přes ní jako i jiná jízda německá. Z níž dle zprávy měšťanů pražských stopilo se v ní do 1000 osob. Téhož dne po obědích kníže přijev z Hradčany, především jiným obrátil se nejdříve do kostela kapucínského a tam nábožnost svou vykonal, poděkovav Pánu Bohu z tak slavného a nenadálého vítězství. Potom pak Pražané všech 3 měst, jako i mnohé osoby přední z přítomných stavů vyšších, dostavše při knížecí audienci a vyznavše před ním provinění své a za milost ho požádavše, novou povinnost a slib člověčenství císaři Ferdinandovi, jakož králi a pánu svému vykonali. Co soldátů zutíkalo z boje, ti mínili, že v oboře hvězdě hrdla sobě zachovají, ale lid císařský a bavorský nechtěl jich ušanovati, nýbrž na díle jich tam pobili, na díle pak s mladým hrabětem Sturnu. Ten pán nebyl nikda zajat, ale by s regimentem svým pěším v tu bitvu na malé straně po svedení ustoupil s ním do starého města a tam na rinku vojáky své pospolu od neděle až do úterka neb středy zdržoval, až naposledy, když komisaři k tomu nařízení, mezi nimiž byl hejtman Šif, kterýž dům Jednorožcovic po manželce obdržel, jednali s hrabětem, aby císaři k službě týž regiment propustil. On to poslušně učinil, i perdonu dosáhl, že vždyž v království českém svobodně zůstávati mohl, a až do odjezdu svého ze země, pročež ani žádné výplaty za sebe žádnému jest nedával, s knížetem mladším z Anhaltu, s jedním knížetem z Weimaru, s několika osobami hraběcími a se synem pana z Hofkirchu, jenž potom od zranění těžkého umřel, naživě zjímali. Při témž z prvopočátku potkání nalézali se také životně přítomni všichni 3 generálové čeští, jmenovitě Kristián starší kníže z Anhaltu, Henrich Matez hrabě z Turnu a Jiří Friedrich hrabě z Holachu, ale potom dosti záhy odjeli spole, pospíchajíce ke králi s tou novinou neveselou. Jehož nalezli již na Hradčanech, mající v úmysle také na Bílou horu vyjeti a bitvě té se podívati. K
Král pak vidí, že již vojsko jeho prohrálo, dal se týmž generálům namluviti na to, že poslav ke knížeti bavorskému, strejci svému, osobou jistou, žádal skrze ní užíti od něho příměří za 24 hodin, aby mezi tím o ty věci ve spolek příhodně rozmluviti mohli. Ale kníže nechtěl k ničemuž povoliti více, jediné k tomu, aby se král v 8 hodinách rozmyslil a jemu zase mínění své dokonalé v známosti uvedl, zdali by se všeho práva a pretencí své na království české zcela a zoúplna odříci chtěl. Poněvadž pak nic se toho od osoby královské v tom čase nestalo, nýbrž král vyjev spolu s manželkou, s rodinou i s Fraucimorem a dvořany svými z hradu pražského, zůstal tu noc s nimi v starém městě pražském. Protož nevidělo se mu býti bezpečno, déle se ve městě zdržovati, nýbrž hned na ráno v pondělí vyjel z Prahy na koni i královna s Fraucimorem svým, též s generály a vzali cestu svou k Nymburku a odtud neprodleně do Slíska, až se do města Vratislavie dostali. A ač někteří v nejvyšší a oficírové vojenští, kteří sprchli z bitvy, poručili soldátům svým, aby sobě k městu Brandejsu pospíšili a tam se zase v hromadu srazili, avšak velmi naskrovně v též místě se jich zhledalo. Jimž to hejtmané dali radu tu, chtějí-li s celou koží z rukou nepřátelských ujíti, aby jeden každý spravoval se rozumem svým a vandroval, kde svou příležitost i bezpečnost lepší vidí. Zatím hrad toho dne pondělního podal se knížeti a ti dva praporové soldátů pěších spolu s hejtmany svými, Zikmundem Šnukertem a Jiřím Krištofem Holzingerem, vykonali povinnost knížeti k ruce císařské. Na zámku pak zastihli císařští ještě 8 fasuňků naládovaných s drahými věcmi a svršky královskými, kteréž mezi sebou vskok rozebrali do čista. Na ráno v úterý podali se knížeti podobně pražané staro i novoměští, že pak při odjezdu královském všichni stavové i občané tehdáž v Praze se zdržující chtěli rádi pospíšiti z města s lepšími věcmi svými, aby se do rukou soldátských nedostali, pročež jeden přes druhé hrnuli se z Prahy. Ale nežli skůro Špitálsko přejeli, byli vozové jejich dočista vyplundrováni, netoliko od jízdy císařské a bavorské, ale i od samého rejtarstva jejich a zvláště Niederlanderů hraběte z Holachu, takže nejedni z týchž obyvatelů přišli tu k daleko větší škodě, nežli kdyby byli s týmiž věcmi dokonce v městech pražských zůstali. Podobně přitrefilo se na malé straně vozům nákladním hraběte z Holachu, jež životní praporci, neb varta hraběte z Turnu zloupila sice dočista, ale užila kořisti té málo, neb zprostota nich, nebo soldáti císařští, téfy vše se k tomu, netoliko loupeže té je zbavili, ale do 1800 vozů spížních, armádě české náležejících, dokonce se zmocnili, a s nimi dobře se obohatili. Ze strany příčin, pro něž Čechové tu bitvu prohráli, a tudy kurfiršť falský s celým domem svým na dokonalou mizinu a snížení, království pak české se všemi k němu přivtělenými zeměmi ku pádu přežalostnému přišli, pošli hned mezi lidmi soudobé divní, jak se to z rozlišných spisů, apologií a naučení v ty časy najevo vydaných šířej vyrozuměti může. A pokládali se vůbec mimo tajný a spravedlivý úsudek a přepuštění boží za hlavnější tyto. První, že to celé neštěstí a pohroma tak veřejná na krále i království a země jeho uvalila, se nejvíce příčinou lakomství nezřízeného některých a nejpřednějších osob ze stavu království českého, a to v tom,
že lidu svému válečnému časně a pořádně platiti zanedbávali a tou měrou ani žádné kázně a řádu v témž lidu svém nařizovati a zachovati nemohli. Nebo mnohý přední pán a obyvatel království, kterémuž se ze statku jeho pozemských důchodů do 20 000 kop, rok kroku rovnaje, scházelo, že směl ku potřebě zemské a vlasti své ve válce té zakázati se, do roka pomoci toliko 300 kop učiniti, jiný, když na něm bylo žádáno půjčky k téže z věci 2 000 kop, že svolil 200 kop, a ostatní podobně dosti málem vlast svou federovati hleděli. Ještě potom po vzetí Prahy a vyplundrování domů jejich tento naříkal, že mu 1000 000 na sumě hotové a klenotech rozebráno, jiný za tolik a někteří pak, že museli všeho všudy všechno mění svého, kteréž za mnohokráte 100 000 stálo, v štychu zanechati a otrouc ruce od nich odjeti. A tak, že se to vyhledalo potom, že stavové království českého za toho 2/3 léta, co válka ta trvala, na všelijaké potřeby válečné ještě 2/3 milionu peněz nevynaložili. Druhé, neméně, že byli hrubě vinitou bitvou nešťastnou někteří z předních nejvyšších, lidé lakomí a zisku vlastního přílišně vyhledávající, a to proto, že rejtarstva svého zbraněmi náležitými neopatřili, sami pak mezi sebou jedni druhým záviděli, totiž jak se in actis consultatoris bohemicis v spisu tak titulovaném zejména dokládá, že hrabě Sturnu nepřál nic dobrého hrabatům z Mansfeldu a z Holachu, zase že Mansfeld dychtěl nenáležitě po úřadu nejvyššího maršálství polního a nechtěl ho dopřít jinému. Třetí, že mnohý přední oficír osoboval sobě mnoho úřadů, jež to měl s jedním dosti činiti, aby jej poslušně spraviti mohl. Čtvrté, že se jim lidi zkušených a způsobilých k řízení věcí potřebných nedostávalo. Páté, že všichni všecko všudyž skrbně dělali a spořili hrubě peněz. Šesté, že kancelář byla špatně spravena. Sedmé, že neměli žádné rady vojenské, jakž sice v takových příbězích náleží, zřízené a hodnými osobami osazené. Osmé, že sobě ve všem všudyž příliš bezpečně počínali. Deváté, že nepřítel na ně spěšně a nenadále přikvačil a dorazil, vojsko pak české, že nemělo dosti času k dokonalému vležení svém na Bílé hoře se zakopání, neb zašancování. Desáté, že se ani žádnými vozy před outokem nepřátelským neotočili a neohradili, ještě měli vozů spížních ve vrch hlavy pod rukama dosti. Jedenácté, že jsou hraběti Sturnu jiné generály ve správě vojska představili a tudy jej zlehčili, že lid uherský příliš brzo sprchl z boje. Dvanácté, že dobrý díl předních oficírů nebylo vně při lidu ani potom při potkání, ale vězeli a snad i panketovali v Praze. 13. Předně pak a obzvláště, že knížata sjednocená v říši povolili knížatům a stavům katolickým při sjezdu ulmském, aby lid svůj skrze říši tak volně a pokojně provésti a s armádou císařskou v hromadu sraziti mohli. Ale sumou, nechť jest se to vše zběhlo číkoliv vinou a přehlídnutím, my, zanechajíce již toho na svém místě a ve váze své, musíme to jednou vyznati, že se tomu nejmoudřejšímu bohu a soudci nejspravedlnějšímu tak a nejinak učiniti líbilo. Až potud slova Mikuláše Bela. Přeskočme nyní některé další zprávy a pohleďme do zprávy Lukáše Karbana z Olšan a v ní pak věnujme pozornost té části, která se zabývá atmosférou v Praze bezprostředně po porážce.
Mezitím to vojsko české rozptýlené, které mohlo ještě zasvětla do Prahy dne nedělního přijíti, netřelo se nikdež mocí a bez děk měšťanům do příbytků jejich, což byla věc nadmíru podivná, nýbrž toliko na ulicích kvartýry své zavděk přijímalo, nepich žádný do domů mimo jejich vyšší pouštěti nechtěli. Pročež noci té nastal ohňůsem i tam po ulicích a rincích starého i nového měst pražských se spatřovalo, střechy, pokud kdež které dosahovati mohly, byly trhány, krámové dřevění bořeni a na oheň metáni, při nich se chasa pomákaná sušiti a zhřívati musela. Bylo jistě člověku hrozno i lítostivo na to množství soldátů našich se dívati. Měli však všichni měšťané svobodu mezi nimi sem i tam choditi, protože se žádnému v nejmenším neubližovalo, nýbrž tu celou noc tak ticho po vší Praze bylo, jako by třeba včas nejpokojnější se to dálo. Ale na ráno, v pondělí, jak Bůh ten dal, hned tak hlučné troubení, bubnování, dovozu zapřahání, na koních onde i onde, po městě harcování se slyšelo a spatřovalo, že člověk jsa zděšený nevěděl, co dělati, nač pomysliti má. Král zajisté s královnou, kteráž, dobře-li si pamatuj, na rukou svých kníže mladé Ruprechta držela, i jich všech těch fraucimor, vsednuše na koně, ven z Prahy horskou branou, při níž dobrou chvíli na hejtmana staroměstského Jana Petráčka, při ní tehdáž nepřítomného, čekati museli, až jim otevříti poručil a za to, jakž někteří to jistili, od krále drahou medaili k vdaru dostal. K Nymburku pospíchali. A někteří z nejvyšších úředníků s nimi, totiž Bohuchvald Berka a Václav Vilém z Roupova, nejvyšší purkrabě a kancléř království českého, omluvi vše se před obcí pražskou, tu při bráně na odjezd královský smutně se dívajíce, jak nedaleko za město krále vyprovodí a zase mezi ně konečně navrátiti se chtějí, z čehož pak sešlo. Za nimi také hned v patách i ten veškerý lid válečný z města se odebral, takže dopoledne Praha opět prázdná hostí takových byla. Pod tím pak od lidu městského sem i tam běhání a děšení se lidu císařského nastávalo. Ale potom po obědích trubou ke knížeti bavorskému odstavu v Praze na ten čas pozůstalých někteří vysláni bivše, o příměří a pokoj s komisaři císařskými, mezi nimiž i Pavel Michna byl, bedlivě jednali, až i dne outerního, po ohlášení se jim v tom, čemuž týž Pavel Michna stavy nejvíce vedl, že jeho milost císařskou za krále a pána svého a žádného jiného nemají a neuznávají, akordu dosáhli. Na to hned v kvartýrové po městě lidu císařskému a bavorskému se dělali. Soldáti pak císařští, přicházející bez dovolení jim daného do Prahy, hledali po domích soldátů českých a kde kterého nalezli, toho každého bez milosti zdrancovali a zabili. A to se pak toho celého dne protahovalo a provozovalo. Následujících pak dnů domové znamenitějších a bohatších pánů, rytířů a měšťanů každé noci velmi zhusta se vybíjeli a plundrovali, z čehož znamenitý zármutek, pláč a naříkání pocházelo. Nebo k mnohým lidem městským onakým, když proti nadálosti jich u niž peněz a klenotů málo nacházeli, s ukrutnými a prve neslýchanými mukami až právě do umoření lidí přistupovali, jak se toho mezi mnohými jinými i Martinu Frivajnovi z Podolí a v starém městě od jednoho hraběte ze Sulcu, kterýž mu celé lůno vypáliti dal, na novém městě pak Bartoloměji Zlatému a Václavovi Vlaverínovi osobě radní dostalo, z níž oba dva krutě pověšeni a na těle svém trápení a trýznění byli. Při některých pak domů i v bíledni beze všeho ostychu drancování, když jim bylo odpíráno od lidu domácího i drahně osob pomordováno,
jako na koňském trhu při plundrování příbytku Pavla Zahořanského přímým Hluchého, někdejšího faktora nepregenta pánů ze Švamberka, když soldátům do domu vskočiti bránili, jest jich 11 odslátků a podruhů zbyto. Toto také dálo se více od dotčené chasy domácí na Poříčí, kdež nemálo vojáků císařských tou měrou ze světa sklidili, ovšem proto, aby i oni kořisti jejich byli účastni. Nakonec k té vší bídě a na nejvyšší zlehčení národu našeho českého vydařil se kteréhosi dne brzy po vítězství jeden Francouz, kteréhož jsem já také sám očima svýma v tomto způsobu po příkopích u svatého Martina jedoucího viděl, že jsa čistovanitě nahý a sedě na koni, hlavou a obličem svým k ocasu obrácený, jezdil tam i sem po Praze, drže ocas koňský v ruce a na hlavě pak měl maďarku uherskou s dlouhým perem modrým, přes ramena pintu zelenou, na níž z jedné strany mušket a z druhé kord zavěšený visel a před ním šli hudci hrající na housle. On pak divně se na tom koni přetvářev a nestoudně roztahovav, povolával nahlas všelikými slovy potupnými a hanlivými jak na krále a královnu, tak i na celý národ český, čemž nebyl od žádného pokárán. Dále ze strany vyhledání jistého počtu lidí v tom potkání zbytých dal mi týž šlechetný muž zprávu takovou. Když docházeli císaře zprávy rozdílné o tom, jak mnoho tisíců pacholků zhynulo na Bílé hoře, takže i sám Bavorský to jemu jistě směl, že by do 10 000 lidu tehdá padnouti mělo, tedy císař, podiviv se tomu a chtěje vyzvědět to s gruntem, učinili poručení schválení knížeti Karlovi z Lichtenštejna, aby se vší bedlivostí postaral se o to, jak by se to mohlo vyhledat i s dostatkem. Kníže nemoha přijíti na žádný jiný prostředek lepší, nařídil to při Pražanech všech 3 měst pražských, aby oberouce k tomu osoby přísežné, někteří pravili, že to bylo vzloženo buď na richtáře městské, buď na písaře jejich, vypravili je z hrobníky na Bílou horu a ti, aby všecka ta těla zbytá k šachtám sdělaným snesli a při pochovávání jejich na vruby obzvláštní počet jich vyznačili. Což, když se stalo a osoby přísežně dotčené vruby při úřadech složili, že se těch těl pomordovaných nemnoho více přes 1600 shledalo a sečtlo. Ještě i tuto třetí zprávu od něho jsem dostal o bitvě pražské. Když po vzetí Prahy jistí regimentové císařští i bavorští byli položeni do Prahy a nejvyššímu Baurovi dostal se za kvartýr dobrý díl nového města pražského, tedy týž Baur, pozvav k sobě jednoho dne na panket Prokopa Dvoreckého, Bohuslava z Michalovic, ano i celý úřad novoměstský, z jíž to počtu týž Lukáš Karban také byl a tu s jinými při tabuli seděl, činil jim obšírnou zprávu, jak se to při té bitvě událo, doloživ mezi jinou řečí toho. Poněvadž spadl na něho a nejvyššího šmída, Losten, aby podle jízdy k tomu také obraně outok na nepřítele nejprvněž udělali, že jsou se tak zachovali. Ale naši, stojíce nad nimi mnohem výšeji ve forteli dobrém, že do nich, co do nějakého pacidla, tak mírně a platně stříleli, že s těžkostí, která rána šla jim nadarmo, nýbrž chasa jich obou jedna přes druhou před očima jejich se kácela. Což když nejvyšší spatřili, nemajíce za jiné, než že Čechové i jiným regimentům tak udatně odpírají, křičeli na své ostatní soldáty, aby coufali zpátky, nebo pro hustou mlhu, kteráž tu chvíli nad nimi se vznášela a nedala ani dýmu od prachu ručničného způsobenému vzhůru do povětří se táhnouti, jiných svých tovarišů ani nepřátelského lidu, co by se mezi nimi dálo obhlídnouti nemohli. V tom pomalé chvíli počala se táž mlha i dým s ní vyzdvihovati vzhůru
a generál pak Tilly, byv tu také nedaleko přítomný a znamenav to zdaleka, že naši regimentové již se v hromadu míchají a k utíkání strojí, vytrhnuv spěšně mečík svůj z pošvy, objížděl jak tyto dva regimenty znuzené, tak i jiné celé a volaje hlasem vysokým Viktoria, Viktoria. K tomu všech něch popudil a posilnil, že obrátivše se zpátkem na lid náš, velmi udatně teprve dotírati naň, až jej na dokonalé pozoufání a utíkání přivedli. Některé ještě více zprávy nalézají se v aktech obecných Michala Lundorpa, kteréž budou moci se odtud časem svým také sem vepsati, když jsem na ten čas dotčené knihy dostati nemohl. Pomlouvačné zprávy jezuitů. Naposledy nacházím ještě toto dvě ze strany bitvy pražské zaznamenáno od zástupců Přefalcké. Předně, že nějaký jezuita P. Johannes Roho v orací své vlaské, kterou už učinil o vítězství pražském a říkal jí vůbec v městě Senis a potom v Medioláně léta páně 1621 buď sám, aneb někdo jiný vytisknouti dal, směl za věrnou pravdu jistiti a doložiti toho, že mezi jinými praporci královskými našel se jeden s nápisem vlaským takový. Piu to sto turco, če austriko, ante turcicus quam austriacus. Raději turecký, nežli rakouský. Ježto, dína totiž autor, jest pouhá smyšlenka a báchorka jezuitská, poněvadž žádný z papeženců ani z jiných lidí počestných, kteří školy při té bitvě přítomni byli, aneb na ty praporce kornety Čechům odňaté a bavorskému přednesené se dívali, neřekne, ani s dobrým svědomí říci moci nebude, aby jaký takový nápis, na kterém z nich buď sám spatřiti, aneb koho něco toho doslechnouti a vyrozuměti měl. An proti tomu jeden autor katolický jménem, ať smyšleným, Konstantinus Peregrinus, jež toto celé tažení vojenské do Čech hraběte Bukvoje, kteréž to ve čtyřech měsících vyřídil, bedlivě vypsal, to zřetelně jistí, jako i autor zprávitý šestý, málo výše přivedené, že na předním praporci krále Friedricha, který jsem já také začasté svýma očima s tím malováním a nápisem na bílém Damašku, dobře-li si pamatuj, vídal, stála Saphira Coelesticus, to jest koule hvězdářská oblohy nebeské, se slovy těmi Divertines Cio. Což, ač dotčený král mínil, neprozuměl o stálé udatnosti a neproměnnosti svědomí svého dobrého, nepřátelé však a sokové jeho, že vykládali mu to na jeho žádost cti nezřízenou. Na jiném pak žádném praporci českém nic tomu podobného nezaznamenal, jakkoliv sice v jiných příčinách proti kalvinistům byl by příliš jízlivý a nezamlčel na ně nikdy nic, což by jim v ouhoně a zkrácení jejich sloužiti a je v ošklivosti nějakou uvésti mohlo. Ludvík, pak Camerarius v obraně svý proti outokům Jakuba Kellera, jezuity, správce koleje jezuitské v Mnichově, přivozuje na straně 28 jinou téhož jezuita smyšlenku o praporci předním krále Friedricha, kterýž mezi jinými dostal se císařským do rukou v bitvě pražské, že jsou měla státi napsána na něm slova ta et si, jež on vykládal jako est tempus sumendi imperii, to jest, již jest čas k ujetí se císařství, ještě žádný člověk jiný nikdyž ve vojště českém takového nápisu na praporcích neviděl. Druhé, že sami skribenti papeženští nemohou se v tom pěkně srovnati zajedno, komu by z těch dvou osob pochvala vítězství pražského, které šklade se za věku našeho největší a nejslavnější, vlastně připsati se měla,
zdali Bavorskému či Buquoyovi, čili obou ze spolka. Theonestus Cormantolus, jezuita bavorský, jest jméno falešné, přivlastňuje je obou dvou zároveň, Konstantinus pak Peregrinus samotnému Buquoyovi, ale v tom nedává jim zapravé jiný skribent bavorský jménem smyšleným Berchtoldus a Rauenstein zvaný In suo Constantino Peregrino Castigato ve svém opraveném Konstantinu Poutníkovi, nýbrž připisuje to všechno zcela a zouplna samému toliko knížeti bavorskému a Buquoyovi zprosta nic, protože kníže byl nejvyšším vůdčím a pánem vojska svého. Buquoy pak toliko generál lejtnant a místodržící císaře Ferdinanda. Kterak by pak se to dobře trefovalo, aby generál lejtnant s vrchním pánem a vůdcím polním v dotčené pochvale srovnán a jemu za spoluúčastníka v té věty připojen býti měl? A to ještě i pro tuto druhou a třetí příčinu, že Buquoy nikda na žádnou bitvu s nepřítelem nemyslel, ani k ní od osoby své neradil, nýbrž že šel toliko na to, aby tu zimu v hojných a skvostných kvartířích moravských převáleti mohl. Když pak Bavorský, jakožka bezděk, dohnal ho k tomu, aby spolu s ním na Čechy ku Praze táhl, že ani tehdáš nic platného nesvedl a dovésti, byť i chtěl, nemohl pro tu ránu svou nebezpečnou, jejíž to příčinou musel ustavičně ve vozu svém, neb v sen v tu svém se zdržeti po ten celý čas, co týž boj na Bílé hoře trval, a nobrž, že byl spíše velikou příčinou obmeškání toho, pro něž kníže dne sobotního, když nepřítele v širých polích v šláchtorduňku stojícího dostihl, potkati se s ním příhodně a vinšovaně nemohl, poněvadž přitáhl k němu toho dne velmi pozdě s lidem svým. Toliko Pavel Skála ze Zhoře. Věnujme nyní něco času komentáři slyšeného. V době bitvy na Bílé hoře dlel Pavel Skála v Praze a stal se očitým svědkem událostí, které se na hlavní město království přihrnuly. Potkával v ulicích vojáky prchající z bojiště, poděšené měšťany a zmatené dvořany Fridricha Falckého, přihlížel kvapnému stěhování krále z hradu do Starého města a prožíval se všemi Pražany strach a nejistotu kritických hodin před vstupem vítězné armády do poraženého města. Když se po letech při spisování historie církevní dostal až k líčení Bělohorské bitvy a jejich bezprostředních důsledků, zřekl se s velkou přísností vyprávění z autopsie a o svých tehdejších zážitcích se jen ve stručnosti zmiňuje na některých místech v drobných poznámkách, vložených do závorek. Jako historik povznesený nad vlastní úlohu v popisovaném ději dává Skála přednost přesné interpretaci cizích práv o bitvě, jak to odpovídalo metodickému nadhledu jeho díla. Jako účastník povstání však za tou přehnanou snahou po objektivitě přece neskryje pocity trapného dojmu z konečné katastrofy, jejíž příčiny znal asi lépe než mnohý z citovaných komentátorů. Jako pro mnohé jiné povstalce zůstalo pro Skálu i po letech zahambující pomyšlení, že české stavovské povstání beznadějně se zhroutilo po jediné velké bitvě a že tato bitva byla ztracena za neuvěřitelně ponižujících okolností. Kdyby se byl Skála odhodlal k samostatnému výkladu bitvy a událostí kolem ní, stěží by se asi mohl zdržet ostrých kritických výhrad vůči lidem, k nímž měl velmi blízko politicky a s nimiž musel nakonec vypít do dna hořký pohár porážky. Tomu všemu se vyhnul, když do svého díla zařadil v celku nebo ve výtazích 12 různých relací, napsaných a zveřejněných přibližně do poloviny 20. let. Relací o bitvě a jejich popisů bylo v listopadu 1620 až do 30. let publikováno mnohem více. Jak ukázalo novější bádání, většina z nich vznikla prostým opisováním jiných zpráv,
ale i ty z nich, které byly vylíčením událostí časově nejblíže, byly převzaty z druhé ruky. Kromě nepřesností věcných byly tyto zprávy zkreslovány i stanoviskem autorů. Zatímco publicisté císařští, bavorští a vůbec katoličtí vynášeli do nebes ohromný vojenský úspěch spojené armády císaře Ferdinanda II. A německé katolické ligy a prohlašovali jej za zásah boží prozřetelnosti, pisatelé falské strany se snažili vyjadřovat se střízlivěji a stavovští mluvčí až do spisování Pavla Skály. Ondřej z Habersfeldu se ozval až později. Prakticky mlčeli, protože na nich ležela tíha porážky nejhůře. Pavel Skála se snažil ve vybraných relacích postavit proti sobě hlasy všech stran. Za jedno z kritérií pravdivosti považoval nikoliv neprávem údaje o ztrátách vítězů a poražených, v nich se nejnápadněji a nejkonkrétněji odrážely tendence pisatelů. Ale jeho záměr se mu zdařil jen částečně, protože neměl k dispozici skutečně reprezentativní výbor relací. V každém případě však zaznamenal zprávy a popisy s poměrně bohatým výčtem faktografických údajů a proto se stal nakonec i sám jedním z důležitých svědků o Bílé hoře. Prakticky pro všechny zasvěcené zpravodaje o bělohorské bitvě bylo toto střetnutí před Prahou strategickým vyústěním mohutné ofenzívy císařsko-ligistického vojska na podzim roku 1620. Přes všechny možné obtíže postupovala spojená armáda v září i říjnu hluboko do Čech a tlačila před sebou povstalecké vojsko k Praze, zatímco generálové české armády nedokázali ani na několik dnů převzít iniciativu a této drtivé ofenzívě nějak souvisleji čelit. Na cílevědomější organizaci obrany země v té době pomyslel jediný Mansfeld, když doporučoval, aby se česká armáda rozptýlila do menšího počtu opevněných měst, čímž by přinutila nepřítele, aby roztříštil své síly jejich obléháním. Král a jeho generálové však Mansfeldovi nedůvěřovali a o jeho plánu odmítali jednat, protože jim připadal poraženecký. Pokud však dvorní politikové a velitelé ještě věřili ve vojenský úspěch, což jim nelze upírat, nemínili jej hledat ve velké bitvě, ale spoléhali se naopak na to, že se jim podaří nepřítele od takové bitvy odvrátit. Snažili se tudíž o to, aby tažení katolických spojenců nekonečnými přesuny vojska ustrnulo ve slepé uličce. Riziko jedné rozhodující bitvy se nezdálo příliš vysoké jen českým generálům, ale také císařskému generáli Bukvojovi, vždy opatrnému a obezřetnému a navíc dobře informovanému ze všech stran. Také Bukvoj by byl dal přednost tomu, aby se bitva odložila. Předpokládal však, že se přesuny a drobnými šarvátkami nevyčerpá armáda císařská, ale česká. A na rozdíl od českých generálů měl konkrétnější představy o poměru sil, jaký by se musel vytvořit na jaře příštího roku. Zatímco císař měl nyní dost spojenců a peněz a vojáků, čeští stavové se ocitli v koncích a chytali se nadějí, které vypadaly z císařského hlediska chiméricky. Bukvojova kalkulace zněla zcela logicky, ale nedokázala nakonec ovlivnit Maximiliána Bavorského a jeho hlavního stratega Tillyho, který dosavadní vývoj ofenzívy do Čech utvrzoval v přesvědčení, že spojená armáda je v každém ohledu silnější a že velké vítězství korunující dosavadní vítězství je na dosah. Proti tomuto stanovisku, ačkoliv čpělo na hony Maximiliánovou ctižádostí, nakonec nedokázal Bukvoj dlouho zásadně oponovat. Jakmile se Anhalt rozhodl u Rakovníka ustoupit k Praze, bylo o velké poslední bitvě rozhodnuto. Pokud jde o základní strategické předpoklady, nevypadaly vyhlídky na velké vítězství pro císařsko-ligistickou armádu tak růžově, jak by se mohlo na první pohled zdát z jejího neustálého postupu. Spojená armáda měla od počátku značné potíže se zásobováním, ztratila mnoho lidí epidemickými chorobami
a než dorazila před Prahu, zmenšila se do značné míry i její původní početní převaha. Na Bílé hoře mohli Maximilián Bavorský s Bukovem postavit na bojiště nějakých 26 tisíc mužů, zatímco české vojsko čítalo nejvýše 21 tisíc vojáků. A ten rozdíl nebyl ani zdaleka tak vysoký, aby mohl rozhodnout o osudu bitvy. Žádné nápadnější odlišnosti ostatně nebyly patrny ani v bojové připravenosti jednotek. Na obou stranách proti sobě stály zkušení žoldnéři, naverbovaní ve všech koutech Evropy do ligistického vojska, tehdy osud zavál i 24-letého Francouze Reného Descartesa, který se později proslavil jako matematik a filozof. K ostříleným harcovníkům evropských bojišť patřila i velká většina důstojníků. Až ve složení velitelského sboru počínaje plukovními veliteli se začaly vážky naklánět povážlivěji ve prospěch císařsko-ligistické armády. Zatímco mezi jejími plukovníky byla zastoupena zvučná válečnická jména z posledních dvou desítek let z Nizozemí, z Uher a z dalších bojišť a bylo jich požehnaně Verdugo, Gauchère, Arnhold, Tiefenbach, Kratz, Fieger a další, v české armádě stáli po boku zkušených válečníků, jako byl Jindřich Šlik, Jan Stubenwall nebo Jan Varlejch z Bubna, proteční mladíčci na samém prahu vojenské kariéry a zastávali velitelská místa. 22-letý syn vrchního velitele Christian z Anhaltu mladší, 25-letý syn Jindřicha Matyáše Turna, František Bernard, i syn jednoho z vůdců povstalých dolnorakouských stavů, Jan Bernard Hofkirchen. A co bylo ještě závažnější, nikdo z nich si nedělal iluze o mimořádných schopnostech generálu české armády, ať ušlo o vrchního velitele Kristiána staršího z Anhaltu, který profesionálním vojákům nikdy nepatřil, nebo o jeho pobočníky Turna a Hohenloheho, o jejich sporech a půtkách se už dávno hovořilo veřejně. Patrně nejschopnější ze stavovských generálů, Arnošt Hrabě z Mansfeldu, seděl v těch dnech v Plzni a odmítal se připojit k všeobecnému ústupu k Praze. V prostých vojenských výpočtech se přednosti spojené armády nedaly rozhodně přehlížet, ale také je asi nikdo nepřeceňoval. Velkou neznámou zůstala morálka české armády, která se v posledních měsících několikrát hodně bouřlivě domáhala dlužného žoldu. Dalo se předpokládat, že tváří v tvář nepříteli se budou vojáci českých pluků zajímat jen o svůj plat? A neochromily nedávné pochody a zásobování nesnáze také morálku císařsko-ligistické armády? Brzy po bitvě se ozvaly kritické hlasy, které odsuzovali přímočaře podivné chování vojáků české armády, před bitvou však takové varování nevyslovil nikdo, ačkoliv problémy s placením vojska uspokojivě vyřešeny nebyly. Nešlo však jen o žolt, o platy, které dlužili čeští generálové a plukovníci svým lidem za mnoho měsíců, protože vztah žoldnéře k zaměstnavateli se utvářel přece jen složitěji, a žolt v něm hrál roli v prvku vzájemné důvěry. To všechno měla odhalit v nejdrastičtějším světle až bitva sama. Krátce popolední 8. listopadu 1620 stála obě vojska proti sobě sešikována na Bělohorské pláni. Postavení české armády, rozložené mezi královskou oboru a svahem k Motolu, bylo nepochybně výhodnější a do značné míry vyvažovalo početní převahu císařských. Na pravém křídle směrem ku Praze a lingvistických na křídle levém. Když zaútočila jízda české armády na levém křídle na císařské, předpokládal ještě Anhalt, Hohenlohe a Turn, že zatím půjde jen o šarvátku mezi předními šiky a že spojená armáda vzhledem ke svému nevýhodnému výchozímu postavení k opravdové bitvě se neodhodlá. K jejich velkému překvapení se však už tento dílčí útok stal signálem k nástupu celého císařsko-ligistického vojska,
jehož velitelé se bitvě vyhnout nechtěli. Útok české jízdy byl odražen a boj se rychle rozhořel po celé frontě. A za několik minut se začaly první šiky českého vojska pod tlakem nepřátel hroutit, protože zcela nečekaně odpadly některé pluky. Pěší pluk Jindřicha Matyáše Turna sedal na útěk dříve, než se dostal k nepříteli na dostřel, a panika postupně pronikala do řad dalších jednotek. Ještě jednou se mohlo zdát, že se štěstí obrací k české armádě tváří, a to když se mladý Anhalt vrhl v čele svých arkebuzírů do středu fronty a zastavil na chvíli postup nepřátel, ale ten obrat, omezený ostatně jen na část bojiště, trval velmi krátce. Anhalt byl zraněn a zajat, jeho arkebuzíři pobiti nebo rozehnáni a česká armáda ustupovala dále, zanechávají za sebou mnoho padlých. Prchající vojáci už neposlouchali své velitele a jak utíkali směrem k Praze, strhávali sebou i uherskou lehkou jízdu, která stála v záloze. Zatímco na straně spojené armády Tilly osobně potlačil v zárodku všechny známky poraženectví a rychlým rozhodováním přiměl své pluky k postupu na kritických místech, českým generálům se brzy vymklo řízení bitvy z rukou a starý Anhalt se marně pokoušel s kordem v ruce zastavit na útěku svůj vlastní pluk. S ubíhajícími minutami se bitva měnila v krvavou pohromu českého vojska. Spojená armáda zaplavila bojiště, likvidovala jedno ohnisko odporu za druhým a nakonec se zastavila před zdí obory, kde se semkly k tvrdému odporu poslední kompaktní jednotky českého vojska. Tento hrůzný masakr, na nějž nejvíce doplatili pěšáci Moravského stavovského pluku, se stal krvavým epilogem celé bitvy. Později byl s falešným záměrem propůjčit českému vojsku hrdinskou tvář povyšován na jednu z nejdůležitějších epizod celé bělohorské bitvy. Odehrál se však, když už bylo všechno ztraceno. Celá bitva trvala přibližně půl druhé hodiny. Způsob, jakým se česká armáda takřka po prvních výstřelech a v rozporu se všemi strategickými předpoklady rozložila, překvapil samotné vítěze a na straně poražených vyvolal úplné zděšení. Hrůzu vzbuzoval panický útěk vojáků, vrhajících se bezhlavě do Vltavy, strachem naplnila pražské ulice bezradnost a poraženecká skleslost žoldnéřů všech hodností. Ze všech relací a popisů bitvy snad nejvýstižněji zachytil celou atmosféru děsivé porážky Lukáš Karban z Olšan v té části zprávy, v níž hovořil o neuvěřitelném tichu v pražských ulicích, kde trávili při ohni vojáci české armády noc. Přízrak porážky ochromoval ještě mnoho hodin po bitvě s decimovanou soldatesku a zbavoval ji vší svobodné vůle. A sám Skála, který tu noc přečkal v Praze, neopomenul začlenit do svého výkladu komentář, v němž vysvětluje cizí účastník bitvy neschopnost české armády jakýmsi nepřirozeným strachem, který spoutával lidi na bojišti a nedovolil jim, aby se chovali udatně a zmužile. I když je třeba odmítnout jako přemrštěné ty soudobé hlasy, které bez znalosti situace hovořily o ztrátě bitvy, která byla předem vyhraná, například Dačický, zdá se i s odstupem času, že krutost bělohorské porážky nelze vysvětlit prostými strategickými aspekty. České vrchní velení se sice nevyznačovalo ani na Bílé hoře vynalézavostí a důvtipem, ale v bitvě samotné, spíše na jejím začátku, dokud ještě stačilo plně kontrolovat situaci, se ve skutečnosti žádných větších taktických chyb nedopustilo. Nebylo jednotlivých viníků porážky, protože selhala celá armáda, jejíž všechny slabosti odhalily první salvy nepřítele. Vědělo se sice, že vojáci jsou demoralizovaní a nespokojení, ale nikdo z českých politiků a generálů si nedovedl představit, jak daleko ta demoralizace může zacházet. Vojsko bylo neblaze poznamenáno nejen dlužným žoldem, ale také neshodami mezi veliteli a ústupem posledních týdnů,
a v kritickém okamžiku bitvy nemělo ve svém velení žádnou důvěru. Vojáci a důstojníci, pocházející z celé Evropy a starající se jen o svou válečnickou živnost bez ohledu na politické a náboženské spory, nezůstali přece jen imunní vůči příznakům rozkladu celého českého povstání a také jim nakonec podlehli. Hlavu ztratili záhy i generálové, jakmile pochopili, že se největší část armády dala na ústup, nechali vojsko vojskem a pospíchali za králem Fridrichem, zatímco jednotliví plukovní velitelé se snažili zachránit na vlastní pěst. Nikdo se nestaral o opuštěný terén, nikdo nemyslel na organizaci spořádaného ústupu, nikdo se vlastně ani nepokusil iniciativněji organizovat obranu pražských hradeb. Kdyby se byli v tom okamžiku Maximilián Bavorský a Bukvoj odhodlali vtrhnout do Prahy, se vší pravděpodobností by se města zmocnili a s ním asi i krále Fridricha s rodinou a s celým jeho dvorem. Vítězství však zaskočilo i je, protože ho dosáhli neuvěřitelně snadno a nemohli se nyní tak rychle rozhodnout, zda má útok pokračovat. Jednak se přece jen začali bát rizika, že se Praha bude bránit, jednak potřebovali čas k uspořádání pluků, které se po bojišti rozeběhly za kořistí. Vítězná armáda zůstala ještě 8. listopadu před Prahou. I v jejím hlavním stanu už převládalo mínění, že bělohorská bitva zasadila smrtelnou ránu celému povstání a proto Maximilián Bavorský odmítl poslední žádost krále Fridricha o příměří. Císařští a ligističtí vojáci si u ohňů rozdělovali kořist a radovali se z vítězství, zatímco jejich vojevůci už uvažovali o tom, komu připadne hlavní zásluha. Maximiliánovi, jenž tak skálopevně trval na tom, aby byla bitva svedena, nebo Bukvojovi, jehož pluky zasáhly na bojišti rozhodujícím způsobem. O budoucnosti se radili i král Fridrich se svými generály, falckými tajnými rady a českými zemskými hodnostáři. Jeho sluhové nakládali v největším chvatu na kočáry a vozy všechny cenné svršky falckého dvora, protože přinejmenším se muselo přesunout z Pražského hradu na bezpečnější místo. Na poradě se rozhodlo, že tímto bezpečným místem, z něhož je možno znovu organizovat boj, je Slezsko. Z širšího hlediska, vycházejícího z evropských souvislostí české války, nebylo ještě ani zdaleka všechno ztraceno. Slezsko a Morava zůstávaly pod kontrolou povstalců a dalo se i do budoucna počítat se zahraniční pomocí některých německých knížat, Nizozemí a snad konečně i Anglie, i když porážka otřásla Fridrichovým úvěrem v zahraničních vztazích. Zatím byly ztraceny pouze Čechy, ale právě tuto ztrátu se neodvažoval brát nikdo na lehkou váhu, protože od začátku až do konce byly Čechy srdcem a hlavní základnou povstání proti Habsburkům a také falské moci. Generálové, čeští šlechtičtí předáci i tajní falčtí radové tušili velmi dobře osudovost rozhodnutí o králově odjezdu, ale nenacházeli žádné jiné východisko. Z 8. na 9. listopad král ještě přenocoval ve Starém městě, zatímco česká královská koruna spolu se zemskými privilegii byla uložena na staroměstské radnici. A 9. listopadu se všechno chystalo k odjezdu s takovým spěchem, že si mnozí pánové z králova doprovodu nestačili vzít sebou ani nejpotřebnější věci a ve svých opuštěných pražských domech zanechali spoustu peněz a drahocenných svršků. Někteří z nich skutečně ještě v tomto okamžiku věřili, že se brzy vrátí i s králem Fridrichem a zasednou znovu na místa, která museli opustit jen dočasně, jiní se neskrývali nepříčetným strachem z císařovy pomsty a před nejistou budoucností zavírali oči. Král na útěku nepůsobí nikdy dobrým dojmem. Útlocitné projevy útrpnosti nemohly vyvolat svým odjezdem z Čech ani Fridrich Falcký, ačkoliv rozhodnutí o odjezdu královské rodiny z Prahy mělo zcela logické zdůvodnění a v královské radě bylo schváleno všemi odpovědnými hlasy.
Před pražskými branami stálo vítězné nepřátelské vojsko a protože se nikdo ze stavovských vůdců nemohl zaručit, že Prahu uhájí, musel se Fridrich Falcký zachránit před zajetím útěkem. Ujížděl však příliš daleko a opouštěl zemi vydanou na pospas císařově pomstě a zvůli habsburské soldatesky a v takovém případě muselo jeho rozhodnutí popudit vyhrocené veřejné mínění. Neprojevoval tento panovník v kritické chvíli méně odvahy než císař Ferdinand II., kterého ostřeloval Turn z děl na Vídeňském hradě? Neopouštěl svou zemi v době nejvážnějšího nebezpečí, aniž se postaral o její ochranu? Temné vyhlídky do budoucna utvrzovaly v mnoha lidech tíživé pocity bezmocnosti a jejich zklamání a strach se projevovaly i v odsuzování krále. Stala se jest tu hanba, lehkost, posměs Čechům a potracena starobylá chvála česká, následující pak zhouba a žalost převeliká. Povzdechl si pateticky po králově odjezdu v Kutné hoře Mikuláš Dačický z Heslova a podobně smýšleli a hovořili v těch dnech v Čechách i jiní. Tušili, že povstání je s konečnou platností potlačeno a že král svým odjezdem podepsal i ortel nad jeho původci a účastníky. Fridrich prchal ze země, jako by na sebe dobrovolně přijímal vinu za všechny ostatní, za plamené radikály, za oportunistické příživníky i počestné muže přísné víry, za neschopné generály a samolibé politiky. A veřejné mínění ho začalo nekompromisně odsuzovat. Nikdo si už nepřipomínal krále jako světáckého a galantního panovníka, který dovedl svými způsoby okouzlovat české šlechtice a šlechtičny. Nikdo už nemyslel na to, že tento vladař bez rozpaků navštěvoval měšťanské domy a dokonce se chodil v horkých dnech koupat mezi prostý lid do Vltavy. Zapomnělo se, že ho vlastně měli všichni trochu rádi. Ačkoliv jeho příchod do Čech věstil od počátku neštěstí. Sotva se za králem zavřela horská brána, následovala kapitulace Prahy. Bez boje a bez podmínek, protože Maximilián Bavorský jako plnomocník císaře Ferdinanda II. Nebyl ochoten s nikým z poražených vyjednávat a tím menší měl chuť dělat povstalecké šlechtě nějakého prostředníka k císaři, jak si naivně někteří čeští páni ještě 9. listopadu představovali. Podřídili se Pražané, podřídili se i nejvyšší hodnostáři falcké vlády a ostatní šlechtici, kteří zůstali v Praze, protože se jim odejít s králem nechtělo a na svá venkovská sídla se vrátit i báli. A Prahu vydal Maximilián Bavorský v plen vítězným vojákům. Málo který z nich se setkal za své dosavadní válečnické dráhy s tak nádhernou kořistí, jakou nabízelo hlavní město Českého království se svými měšťanskými a šlechtickými paláci, s poklady ukrývanými před hrozbami války, s kupeckými krámy a sklady nejdražšího zboží, s rodinnými majetky budovanými dlouhá desetiletí v konjunktuře císařské rezidence. Nenasytní vojáci nedělali často rozdíly mezi povstalci a poslušnými císařskými podanými, mezi evangelíky a katolíky a stejně málo si takových rozdílů všímali v prvních dnech i jejich důstojníci. Za několik dnů a nocí zmocnili se se zbraní v ruce velké části bohatství, které se v městě nahromadilo a tučný podíl si přitom odnesli i jejich vojevůdci. Maximilián Bavorský a Bukvoj. O tom všem zprávy z císařského a bavorského tábora mlčely. Za to svědectví Lukáše Karbana z Olšan znělo i po letech jako otřesná obžaloba, ačkoliv mezi tím všechny ty hrůzy překonaly popravy, konfiskace a vypovídající rozsudky. Vyloupení Prahy vojáky vítězné armády uzavřelo poslední velkou kapitolu v dějinách českého stavovského povstání, kterou je možno nazvat Bílou horou. K tomuto závěru v podstatě došel i Pavel Skála ze Zhoře jako první český historik, který se povstáním zabýval.
Jelikož je zřejmé, že Skála neopustil Prahu s doprovodem krále Fridricha Falckého jako někteří jiní nižší dvorští a zemští úředníci a zažil zde kruté dny vojenského plenění, byl by mohl napsat směle stejnou věrohodnou a drastickou zprávu o tom, co se ve městě dálo, jako Lukáš Karban z Olšan. S odstupem času, když se konečně dopracoval ve svém díle až k historii povstání, si však Skála stále více uvědomoval, že příčiny porážky českého vojska a následující katastrofy vězily mnohem hlouběji, než se dalo zjistit z rekonstrukce pohybů vojska na bitevním poli nebo ze skutků protagonistů mezi vítězi a poraženými. K přesvědčivému vyjádření těchto svých domněnek se nedostal, ale dával je najevo i tím, že se až příliš nápadně zdržoval vyprávění z autopsie o bitvě a jejich následcích.